selské nebo též lidové baroko patří mezi milovníky českého venkova k frekventovaným pojmům. Nejčastěji si pod tímto termínem představíme nazdobené štíty jihočeských statků, jak je známe z pohlednic nebo taky z krabice od mléka. Venkovské stavby, které jsou ovlivněné barokní architekturou, se objevují po celých Čechách ve druhé polovině 18. a během první poloviny 19. století. Selské baroko je stavební sloh lidové architektury, který se uplatnil především v jižních Čechách v průběhu 19. století. I když vychází z klasicistní a barokní architektury, jedná se o naprosto svébytný sloh. Snad nejznámější oblast jihočeské lidové architektury leží na území vymezeném městy Soběslav, Veselí nad Lužnicí a Dolní Bukovsko. Na Soběslavsko-Veselských blatech vidíme doslova přehlídku od neorománského tvarosloví přes neogotiku, neorenesanci až po ozvuky secese. To vše namícháno s ornamenty lidovými. Zde se nacházejí vlastní blata, tedy rozsáhlá rašeliniště. Osídlení zvýšeného pásu umožnilo ve 13. století vybudování blatské stoky, která odvodnila zdejší vlhkou a mokřinatou krajinu. Okolo pánve s rašeliništi vznikl postupně věnec několika vesnic. Jména vesnic často poukazují na vlhké bažinaté okolí. Borkovice od Borky, tedy rašeliny, Komárov, to není ani nutné komentovat, že? Nebo Záluží, tedy ves za luhem. Komárov, jedna z památkově nejvýznamnějších českých vesnic, leží v rovinaté krajině Soběslavsko-Veselských blat. V naší obci se žije vcelku dobře, až na to, že vlastně je všude vzdálenost poměrně velká, to znamená, že všude je to těch kolem 15 kilometrů. Dnes tady nemáme obchod, to znamená, že ta vybavenost chybí. A jinak, co se týká vlastně vesnice a žití v těch domech, tak řekl bych, že ty starousedlíci zde žijou celkem spokojeně, i když ty mladí odešli většinou do měst. Přestože první zmínka o Komárovu pochází z roku 1462, vznik vesnice je možné předpokládat již dříve, nejspíše ve 14. století. Jádrem vesnice je rozlehlá, původně obdélníková náves, lemovaná hustě řazenými usedlostmi. Období vrcholného stavebního rozkvětu vesnice nastalo až ve druhé polovině 19. století. Většina usedlostí i chalup byla v té době přestavěna v duchu nezaměnitelného blatského stylu. Lidová štuková ornamentika pokryla fasády domů, sýpek i navazující ohradní zdi s bránami. Nejznámější komárovskou stavbou je patrová sýpka z roku 1865. V této malebné usedlosti žije od narození pan Josef Valenta. Dobrý den. Dobrý den, pojďte dál. Tak já teď už jsem v důchodu. Já už jsem skončil, šel jsem teda dřív do důchodu. No a jinak jsem dělal všechny leta tady v zemědělství, než to bylo. No a pak jsem dělal úvodních staveb a potom jsem skončil ten na teraku a než jsem šel do důchodu. Já jsem teda místní, narodil jsem se teda tady v Komárově. Rodiče tady žili celou teda dobu a zatím jsme tady, no, zatím přemýšlíme, musíme tak nějak udržovat, aby to trošku vypadalo, aby se to tady nechalo bydlet v tom, no. Historické jádro vesnice zůstalo novodobou stavební činností prakticky nedotčeno. Početnost a kvalita souboru blatské lidové architektury řadí Komárov k památkově nejvýznamnějším vesnickým sídlům v jižních Čechách. Vesnickou památkovou rezervací byl vyhlášen v roce 1995. Památková rezervace znesnaďuje tady taky nějaké věci, ne? Protože třeba na ty opravy, když je to
památkově chráněný jako tyhle ty štíty, tak na to něco přispěje, když se něco třeba předělává nebo tak, ne. No ale zase tady mají výhrady k tomu, když by se tady někdo chtěl postavit, tak nechtějí, chtějí někde za vsi, aby to nebylo vidět, aby to zkrátka nebylo jako tady ve vsi přímo, no. Starostou obce je komárovský rodák a potomek místních sedláků pan František Malecha. Dobrý den, pojďte dál. Zde pracovali moje rodiče jako soukromně ještě, jinak k tomu patřilo vlastně 25 hektarů, 5 hektarů lesa, byli tady ve špičkách, tady pracovali až 5 lidů, který byli najmutý, jo, jináč za totality zde byli v těch stájích jak nalevo, tak napravo byl hovězí dobytek. V současné době chováme jedno prase a slepice. Jinak na tomto statku není nic, krom 2 psů. Jelikož jsme na blatech, tak se tady topilo borkama a dřevem samozřejmě. Jo. To byly jedny kamna s nějakým krůvkem nebo s nějakou pecí a tím se vlastně vyhřívalo vlastně to obydlí, kde ty lidé žili. Hřálo to samozřejmě, ale bylo to spíš takový udržovací. To dřevo hořelo rychlejc a ty borky udržovaly spíš tu teplotu, se dá říct. Borky to je vlastně rašelina, která se zde na těch blatech vlastně těžila a ty borky se narýpaly, pak se usušily, pak se překopily a pak se vlastně vozili domů suchý a z části vlastně je tady léčivý zdroj ty rašeliny, takže to je asi kilometr za obcí. Zde se vozí odsaď i do dneška vlastně do Bechyňských lázních. Se používá vlastně k léčení. Tady stojí krásná patrová sýpka z roku 1862, dílo Martina Patáka, s bohatě tvarovaným křídlovým volutovým štítem. Voluta, neboli závitnice, z latinského volutum, svinutý, je spirálovitý motiv, který konstrukčně vychází z Archimedovy spirály. Barokní a klasicistní, ale dokonce například i neorománské prvky používá selské baroko, podobně jako jakékoliv jiné lidové umění, ve zcela specifických, tedy z hlediska čistoty původního slohu, vlastně chybných kombinacích, které jsou však nesmírně malebné. Záluží, nejmenší z blatských vesnic, patří mezi sídla vrcholně středověkého původu. Až do první poloviny 19. století ve vsi zcela převažovala roubená zástavba. Náves v Záluží je dodnes obklopena prakticky neporušeným věncem usedlostí s bohatě členěnými průčelími. Jednotlivé usedlosti mají podobu uzavřených dvorů v čele s obytnými domy, branami a sýpkami a vzadu s mohutnými stodolami. Svá díla ve vsi zanechali příslušníci nejslavnějších rodů blatských zednických mistrů, Františka Šocha ze Zálší a Martina Patáka z Vlastiboře. Prakticky všechna průčelí zdobí mimořádná bohatá štuková ornamentika. Kdybych to měl říct nějak, řekněme, stručně, možná trochu pejorativně, tak je to opožděné používání takových prvků, které ti sedláci pokládali za vznešený ideál pro svou stavbu. Prostě o 50, o 100 let jaksi spožděné užívání barokních tvarů, které třeba v prostředí měst a městeček přestávaly být moderní už, já nevím, o 50 let dříve. Oblíbenými dekorativními prvky štukové výzdoby byly zejména pilastry, které nejsou zapojeny do klasického tektonického systému podpor a nic nepodpírají. V Lysy
z protínajících se kroužků a obloučků a nejrůznější lidové ornamenty. Srdíčka, věnečky, trojlístky a čtyřlístky, květináče, stromy života, křížky a monstrance. Ornament, latinsky ornamentum, je ozdobný detail, který slouží ke zkrášlení nebo členění stavby. Pilastr je plochý omítkový sloup. Vlisy jsou plošné ornamenty. Mohutná patrová sýpka z roku 1861 je považovaná za dílo Františka Šocha. Průčelí sýpky člení slepé arkády a pásová bosáž. Křídlový štít z čučky je zdoben pilastry a bohatou blatskou štukovou výzdobou. Já jsem se sem přistěhovala před 2 lety, nebo před 2,5 lety, a přistěhovala jsem se za přítelem vlastně, protože tady žil, takže jsme se přestěhovali sem. A proč? No, protože jsme neměli jinou šanci a líbí se nám tady. Přítel tu žije od narození, takže jsme tady. No, je to hezký, akorát teda ty modernější domky jsou takový pohodlnější, že jo, můžete si tam udělat, co chcete, tady je to takový stávající, ale i v rámci možností přestavby všeho možného vevnitř jde udělat. Že se tu vcelku dobře, protože jsme tu 3 mladé rodiny, vlastně, který mají tak nějak děti ve věku mezi sebou a když se sejdem, tak je to docela dobrý, když tu není hospoda, i když pan Vaněk má občerstvení, takže se tam dá zajít, ale jako myslím si, že tohle z toho na překážku není. Je tu klid. V portálu vjezdu se dochovala krásná skládaná vrata. Usedlost datovaná 1870 je patrně dílem Martina Patáka z Vlastivoře. Náves uzavírá stavení, které kdysi bylo obecní pastouškou, později kovárnou a dokonce autobusovou zastávkou. Dneska v něm pan Vaněk má muzeum. Dobrý den. Dobrý den, pojďte dále. Já jsem tady od toho 90. roku, když jsem sem přišel, tak tohle byla v podstatě čekárna na autobus, jo? Tady nebyly dveře, logicky teda tady nebyl ani hřebík. Jo? Takže tyhle věci mi dali asi tak jako nejvíc práce, to jsem sbíral asi 2-3 roky, aby to vypadalo jako kovárna. Jo? Pár věcí se mi podařilo docela dobrých sehnat, jako třeba dáme tu vrtačku stranovou, přes 100 let stará, nikdy to nemělo motor, je to na pedál šlapací, jo, úžasný. No tam můžete rovnit, jo, do té hlavní světnice, pojďte dál. Tady totiž oni říkají po těch moravských krojích, tyhle ty blaťácký kroje, že jsou takový nejpropracovanější, nejvýzdobnější. No, na každou tu příležitost vlastně máte jiný kroj, no. A i ty místní babičky mi říkali, že se to vyšívalo 8 až 10 let. Ten kroj ve svým podstatě byl potom úplně černý, když ho dodělali, protože oni ho mezi tím samozřejmě neprali, že jo. Takže pak, když ho vyprali, tak to musela být nádhera, že? Museli být docela překvapení, co z toho vylezlo. No totiž tenhle barák původně zase podle kroniky, co jsem si přečet, tak tam tohle byla obecní pastouška, jo? Asi 250 let zpátky první zmínky o tomhle domečku, až nějak 1868 přistavili vlastně tu kovárnu vedle, jo, a 1945 to je jakoby oficiálně skončilo, jo. Selské baroko pro mě znamená osobitý styl, zvláště pro tenhle ten region, protože skutečně tahle architektura vznikla díky těm 2 zednickým rodinám, že jo, toho Šocha s tím Patákem, který vlastně stihli za svůj život vlastně postavit jakoby těch 6 vesnic kolem dokola, že jo. Tak proto se říká i blatské nebo selské baroko, že jo. Ty zedníci stavili tady hlavně proto, protože vlastně tady ty sedláci byli hodně bohatí, takže si mohli dovolit právě ty parádičky na těch domech a tak velký domy, že jo. Tak pro ně to byla úžasná zakázka, že jo. Oni měli takový ten grif a chuť něco dělat, nejenom pokládat cihly, že jo? Takže jako vymýšleli přes zimu různý šablony a tak jako. A každý ten zedník měl ten svůj specifický styl. Na průčelích se v harmonii potkávají prvky, které by se na městských slohových stavbách nikdy nemohly vedle sebe objevit. Zajímavá je tato architektonizovaná ohradní zeď. Segmentově klenutou bránu s brankou pro pěší doplňuje slepá branka s dvojicí iluzivních oken po stranách.
Když Alois Jirásek, který se zabýval lidovou architekturou, psal už někde na konci 19. století jednu svou stať o zdejší lidové architektuře, tak tam nenajdeme ani slovo o těchto stavbách, protože ty byly v té době nové, poměrně jaksi moderní, kopírující něco, a ti první badatelé je prostě nevnímali, protože pro ně lidová architektura byly ty starší dřevěné stavby, kterých tady tenkrát ještě bylo podstatně více, a oni vlastně zachraňovali informace o nich, než je smete tahle ta zděná vlna. Protější usedlost má dnes jednoduše zdobené průčelí s tvrdou cementovou omítkou z první třetiny 20. století, stvárněnou v podstatě ještě v secesním duchu. My dneska po stoletech si vážíme této zděné vlny, takže možná, že za 100 let jak si budou badatelé, kteří přijdou po nás, prostě oceňovat a zkoumat ty objekty s těmi apsidami, arkýři a zázračně zachovanými plastovými okny. Co my víme? Plastová okna mezi selskobarokními pilastry ocení badatelé možná až za 100-200 let. Kdo ví? Záluží si dodnes zachovalo prakticky nenarušený, mimořádně působivý vzhled. Unikátně zachovaná komorně působící náves má v Čechách jen málo srovnatelných paralel. Za zády necháváme soběslavská blata s malebnými vesnicemi a míříme vstříc dalším pokladům vesnické architektury. Selské baroko ovšem není jen výsadou jižních Čech. I v severních Čechách, které jsou pokladnicí hrázděné a roubené architektury, najdeme zdobené štíty či brány. Ale o tom někdy příště. Vesnicím zdar!